Podnište na místa, připravte se. Pozor. A je odstartováno. Vůči útočí, takže malej stada dává koší. Malá držka táhle nabírat, voda jde ze stroje. Může na tajná sem, že? A já bych řekl, že tam máme problém na náběru. Na stavicí, bohužel, děvčata čekala na vody, na vodu. Takže zásah velitele, červený praporek pro tým Bučí. Bohužel.